Ale lidi, já vás teda... Já vás teda zdravím, ale prostě... Tak se snažíme, no. Prostě vidíte tady to. Prostě vidíte to tady prostě... Já jsem se nainstaloval prostě Minecraft server na pitně.cz a teď vás prosím napište mi na Skype, který bude pod videem, protože vůbec nevím, kde mám ten MC server. Jsem tady našel trošku ale nevím jako s tím, protože normální složka vypadá takhle, že nevím vůbec co s tím. Prosím napište mi na Skype nebo na e-mail. A dovolte do popisu videa, děkuji. Prostě nevím, jak s tím mám prosím dopadnout. Ahoj.